Jistě jste už slyšeli, že Níla využívá moc démona jménem Ashleš. Věděli jste ale, že je jedním z prvních 10 démonů, což jsou ti úplně nejmocnější démoni na Runeterře, ze kterých zatím známe jenom Fiddlestickse. Fiddlesticks, end of men. Fiddlesticks, first of 10. A teďka i Ashleše. O těch dalších 8 zatím nevíme nic. V tomto videu uvidíte základní příběh Nilach a Ashleše, o kterém zatím bohužel nevíme, jak přesně vypadá, protože k němu Riot nevydal žádný oficiální art. Jediné, co o něm víme, že je to šelma s mnoha končetinami. Takže tento obrázek neberte jako jeho oficiální vzhled. V druhé části videa pak uvidíte příběh, kde se Níla snaží zjistit, co nebo kdo opět probouzí démony na Runeterře. A taky tam bude Graves, kterého Níla zastihne v období potom, co společně se Sentinely světla zastavil Viega. Ještě než příběh začne, tak prosím nahoďte like. Opravdu to hodně pomáhá. A do komentářů nám napište, co anebo koho byste chtěli vidět v příštím videu. Teď už ale pojďme na příběh Nilach. Nila je sebejistá a veselá žena, která má na tváři vždy strašidelný úsměv a její náhlý příchod do Bilgewateru ve městě vyvolal poprask. Její souboje s řádícími mořskými hady překračují hranice lidských schopností. Jezdí na povrchu otevřeného moře s bičovou čepelí stvořenou ze třpitivé důhové vody a zdolává ty velké šelmy, načež je dramaticky zlikviduje a zastaví se jen natolik, aby svým důstojným nepřátelům poděkovala za snahu. Jakákoliv hrozba větší než dům jí zaručeně vtáhne do boje a čím nebezpečnější a fyzicky větší ta hrozba je, tím je odhodlanější ji vyzvat a zničit. Její síla a původ jsou zahaleny tajemstvím. Avšak pravda, kterou zná pouze Nila, spočívá v tom, že kdysi měla jiné jméno a žila velmi odlišným životem. Ta předčasně vyspělá dívka z velké katkanské rodiny, ze které se později stala Nila, nebyla vůbec válečnicí. Byl to spíše vychrtlý knihomol se zálibou v mýtech a legendách. Katkan si užíval relativního míru od té doby, co se před téměř 1000 let rozpadl sousední Kamavor a velké válečníky ani legendami opředené hrdiny už nepotřeboval. Tak si to alespoň Nila myslela. Přála si, aby věk hrdinů nikdy neskončil a posedle sbírala staré barvité příběhy. Eposy o velkých šelmách a zářivých válečnících, kteří se střetávali pod zraky bohů, ještě když byl svět malý a nepřátelé lidstva se počítali na tisíce. Četla o šíleném králi Viegovi a jeho tragickém pádu, o zrodu prvních draků a o vzniku vesmíru v katkanské tradici. Nila si na oplátku všechny příběhy zapamatovala, neboť ve svém srdci věděla, že jejich kolorit a magie byly víc než pouhá fikce. Oblíbený měla zejména jeden konkrétní příběh. Ashlešův koloběh. Ten vyprávěl o fantaskním pánu radosti Ashleshovi, o šelmě s mnoha končetinami, která ohrožovala svět se svými 9 divokými sourozenci. Ashleš prahnul po prapůvodní radosti a pokusil se pohltit říši bohů. Jenže bohové příšeru porazili a uvěznili ji hluboko pod zemí, v nekonečném třpitivém jezeře, v 7. vrstvě podsvětí. Tam ho měl strážit bájný řád hrdinů. Řád hrdinů, který, jak si Nilach uvědomila, když rozluštila řadu hádanek v tomto příběhu, byl přímo pod jejíma nohama, v srdci katkanského hlavního města. Celá nadšená se rozhodla tento tajný řád najít, zjistit jeho tajemství a možná stanout mezi těmito hrdiny jako rovnocenná válečnice. A pak byla pryč. Veškeré vědomosti o té dívce, kterou bývala. Její tvář, její hlas,
její pravé jméno, byly vymazány z živé paměti. Záznamy se kroutily a vypařily. Nápisy mizely ze zdí a textů a slova se rodině a přátelům nedokázala dostat přes jazyk. Bylo to, jako by se Nila nikdy nenarodila. Ta žena, která se o 10 let později opět vynořila na povrch, byla cizincem ve své vlasti. Odpoutaná od světa, který znala, ale přesto oplývala zvláštním úsměvem a nekonečným, neutuchajícím veselím. Ať už se s ní během její dlouhé nepřítomnosti stalo cokoliv, nikomu o tom neřekla. Možná se s tím bájným řádem nakonec setkala a ten ji vycvičil v umění magie a války. Možná stanula tváří v tvář prapůvodnímu démonu Ashleshovi a bojovala s ním 10 let v apokryfické temnotě, načež konečně zvítězila. Možná to vůbec nebyla ta samá dívka, nýbrž falešník v jejím těle. A nebo byla možná pravda někde mezi. Ať už byla kýmkoliv či čímkoliv, začala si říkat Nila, podle legendární řeky osudu. A pak začala její práce. Se svou šlachovitou, akrobatickou silou a tekutou čepelí s nevypočítatelnou mocí se vydala dobývat ty největší hrozby z prastarých mýtů. Pramátí zmiji, neporazitelnou předkyni všech kamovorských draků. Imaga, démona změny a pohromu Karnelského údolí. Šíleného poloboha Nabavelika, pachatele bez počtu ohavností. Každý nový soupeř se Nilach vyzývavě postavil a ona každého z nich zhasla v líté bitvě, plné barev a zuřivosti, která ohromila všechny svědky. Legenda o Nilach roste s každým jejím vítězstvím a s ní se začal utvářet epický příběh o její cestě do podivných zemích široko daleko. Po svém boku má moc samotného Ashleshe, kterou Nila používá proti ostatním zlům, která mohou jednoho dne ohrozit bezpečí Katkanu. Ve svém srdci má vzpomínku na to, o co přišla a vědomosti o tom, co přijde. To ji žene k tomu, aby čelila čím dál větším soupeřům, kdekoliv je najde. Ať už se s tou vytáhlou dívkou, která byla ponořená v knihách, stalo cokoliv, Nila nyní čelí své budoucnosti s bezuzdným blahem. Už jen její přítomnost inspiruje ostatní k tomu, aby bojovali po jejím boku. Zatímco si díky jejím skutkům lidé pamatují hrdinku, kterou se stala, i když si nepamatují tu ženu, kterou kdysi bývala. Nyní čelí bájným padouchům Runeterry s neomylnou radostí a vyzve i samotný konec, pokud by to znamenalo, že bude moct ochránit ty, kteří se nedokážou ochránit sami. Poznáš radost. Budeš hrdina a budou se o tobě psát legendy jako o všech velkých hrdinech. Jediná cena, kterou za takové poklady žádám, jsi ty. Ashleshův koloběh, kapitola 10, verš 7. Bilgewater není zrovna vyhlášený svou kuchyní, takže ústřicový bar ústřicového Billa představuje zajímavou hádanku. Toto zařízení se nachází v jedné z chudších čtvrtí města a za posledních 10 let si získalo působivou pověst. Přičemž celý podnik drží nad vodou místní celebrita a majitel jménem Ústřicový Bill. Společně s jeho láskou k mořským plodům a za vlasy přitaženým příběhům také rád pronajímá volný pokoj nad hospodou různým tulákům a pobudům. Jeho nejnovějším hostem byla právě jedna taková osoba. Asketická válečnice jen s několika věcmi a neutuchajícím úsměvem od ucha k uchu, která právě kopla Malcolma Gravese tak, že přeletěl celou jídelnu. Vždyť jsem ani nic neudělal, sténá Graves a přesouvá si párátko na druhou stranu úst. To chceš ty ostatní, možná Senu nebo Ranga. Tvoje nedostatečná prozíravost nyní ohrožuje miliony nevinných, Malcolme Gravesi.
odpovídá veselý hlas s neznámým přízvukem. Mám otázky ohledně toho dárečku, který jste mi nechali na břehu. O Viegovi z Camavoru. Majitelka hlasu se záměrně pohybuje v oblaku prachu a sutin a její tekutá bičová čepel se vznáší v zářivém oblouku kolem ní. Každý krok osvětluje hospodu jako miliarda podivných, zářivých indigových a zlatých stínů, které tančí úplně na všem. Rozcuchané černé vlasy lemují útlou tvář a fialové oči. To vše podtržené zvláštně bujarým výrazem. Zatímco u boku jí spočívá zářící koule, již drží 2 ruce odlité z nějakého cizího kovu. Tohle je Nila a Graves se jí snaží vyhýbat už celé týdny. Nakonec to nevyšlo. Nila dorazila do Bilgewateru zdánlivě přes noc a její přítomnost okamžitě vyvolala pozdvižení v celém městě. Od jejího divného zvyku odříkávat různé textové pasáže během dne, vždy doprovázené složitými gesty dlaní. Po její zvláštní zbroji s motivem 7 rukou, ukutou z nějakého perleťového kovu, který nikdo nepoznával. Nebo po to, jak trvala na tom, že pochází z Katkanu, i když poslední plnokrevní Katkanci nevkročili na valoranskou půdu už víc než 700 let. Pak začala zabíjet mořské hady. 40, 50, 60 sáhů dlouhé. I když se nějaká loď ocitla v ohrožení, Nila přispěchala do doků a vznášela se po hladině moře se širokým, klidným úsměvem. Zatímco se její šlachovité tělo vrhalo na svíjející se krky jejich soupeřů. Když se o ní začaly šířit zvěsti, začala se vyptávat vděčných námořníků v přístavu, jestli nevědí něco o takzvaném řádu strážců. A tehdy začal Graves utíkat. Teď, když si ho Nila našla, nevypadá moc spokojeně. Vlastně se nechová spokojeně. Působí znepokojivě vesele díky tomu příjemnému úšklepku, který nikdy nezmizí, a chování a hlasu, které zůstávají nepřirozeně pozitivní po celý den. Právě kvůli této zvláštnostce většina lidí nedokáže číst její úmysly, kromě její patologické potřeby bojovat s velkými tvory. Takže vyznat se v rozhovoru s touto ženou je těžké. Já o Viegovi nic nevím, leže Graves a hledá v sutinách svou pušku. Domnívám se, že to byl ty, kdo ho uvěznil v Alovedře. Nemám pravdu? Usmívá se Nila vesele a udělá další 2 kroky vpřed. Její nohy se pohybují ve zvláštním uměleckém vzoru, jako stočený had, který se chystá zaútočit. A nelži, jsi velký jako člověk. Zabít tě by pro mě bylo velmi jednoduché. Ne tak jednoduchý, odfrkne si Graves, když se mu nový osud konečně dostal do ruky. Vychutnává jen si okamžik, kdy může zvrátit průběh boje, vystřelí 3 rány přímo do trupu Nila. Nebo si to aspoň myslí. Zdá se, že kulky proletěly kolem ní, anebo možná ona proletí kolem nich. Je to jako střílet z pušky do hluboké vody. A tato představa přijde Gravesovi nevysvětlitelně znepokojivá. Široký úsměv Nila sebou v koutcích škubne. Graves to sice neví, ale Nila nedokáže cítit hněv, ani jinou emoci, kromě zářivé radosti. Ale Nila ví, že teď by ho cítit chtěla, kdyby to bylo možné. Bičem mu vyrazí pušku z ruky a odhodí ji na druhou stranu hospody, načež rozsekne kovový stůl vedle jeho hlavy brutálním druhým šlehnutím své bičové čepele. Graves přísahá, že ve vzduchu kolem Nilach na krátký okamžik spatřil přízračné modré ruce. Ale možná je to jen jeho představivost. Poslední dobou dostává ran do hlavy docela dost. Zajímavá výzbroj, zamyslí se Nila. Hádám, že je účinná proti podřadným soupeřům. A co seš teda ty? Pění Graves. Ale Nila neodpovídá. Místo toho zasune svou zbraň do koule a jen tak pro sebe si odříká krátkou pasáž, které Graves tak docela nerozumí. Omlouvám se. Podle tvého stylu boje nejsi ten strážce, kterého hledám.
U živýho Tommyho Kenche nemáš ty bejt nějaký hrdina? Zvolá Graves a posadí se mezi úlomky dřeva a skrouceným kovem. Já jsem taky hrdina, když se na to podíváš z určitýho úhlu. Takže mi dej pokoj, jo? Graves vydechne. Sakra. Ale pěkná magie. To se musí uznat. Nila odrecituje další citát a její ruce se přesouvají, zatímco ústa neslyšně odříkávají slova přes zlověstný úsměv v temnotě. Děkuji ti, Malcolme Gravesi. Vzdala jsem se mnohého, abych ji mohla používat. Byl bych radši, kdybys mi říkala Graves. Já ne, odpoví Nila. Pravé jméno ukrývá velkou moc, Malcolme Gravesi, to si pamatuj. Když to říkáš. Graves se podívá za Nila. Slyšíte dobře vy tam vzadu, nebo máme mluvit víc nahlas? Jako na zavolanou se z ulice ozve hlas. Přišli jsme si pro tu zabíječku hadů. Nila se obrátí a spatří půl tuctu žoldáků, jak vykukují z díry, kterou udělala ve stěně. Její oči pohlédnou za ty muže na obrovské bledé cosi, co se svíjí na fošnách za nimi, a srdce jí poskočí. Často jí pronásledují roztrpčení zabijáci, ale něco takového ještě neviděla. To jsem já, odpoví Nila, která upíná pozornost na toho tvora. Co přesně chcete? Náš šéf kvůli tobě přichází o spoustu peněz. Si myslíš, že si můžeš jen tak zaplavit trh s chytáním hadů? Tyhle doky a tyhle lodě patří nám a od teďka nám patříš i ty. Co je to za tvora? Ptá se Nila Gravese, pranic nedbajíc na žoldáky. Hloubkožer, zamumlá Graves. Okusujou kotvy, co se potopějí na dno. Díky tomu se navnadějí na chuť lidí. Jsou zlí a fakt hloupí, takže tyhle pitomci je vytahujou na břeh a posílají na oběti, co se jim nelíbějí. Oči Nila planou vzrušením. Do jakých rozměrů dorůstají? Já nevím. 10-15 vesel? Tenhle vypadá docela velký. Zajímavé, šeptá Nila. Důstojný nepřítel. Hej, zvolá žoldák. Když mluvím já, tak buď posloucháš, nebo umřeš. Chápeš, co ti říkám? Ano, domnívám se, že ano, odpovídá Nila a sahá rukou do koule u boku. Jsem Nila ze 7. vrstvy. Kéž se naše bitva ozývá historií. Nila šlehne čepelí vpřed a její třpitivá voda utvoří 2 naostřené hroty, jež tančí vzduchem a přízračně září. Ať už žoldáci čekali cokoliv, tohle to nebylo. A nyní si nervózně mumlají, zatímco se zbraň mění a natahuje. Ještě to nevědí, ale žádný z nich z tohoto střetu neodejde živý. 7. vrstva není jen nějaký titul, nýbrž mytický řád, zocelený tak, aby čelil sokům nepředstavitelné síly a rozměrů. Zabijáci, kteří se vycvičili sami, jsou pouhými oblázky na cestě ke skutečné výzvě a dnes je ten takzvaný hloubkožer jediným důstojným protivníkem. Obří stejnonožec s odpornými pláty v barvě masa a zle vyhlížejícím chřtánem plným krvavých zubů. Z hlubin bytí Nila se začíná vzdouvat hlasitá radost. Co následuje dál, je rozmazané. Nila se děsivou rychlostí vrhá přes místnost, prosekává se nic netušícími soupeři, zatímco na tváři má stále stejný, veselý, nehybný úsměv. Každý úder její čepele navazuje na ten předchozí se silou mohutné mořské vlny, ale ta tančící voda je ostrá jako naleštěný kámen. Nila proplouvá mezi údery, krásná a smrtící, zatímco se její nepřátelé rozpadají na kusy. Po několika sekundách nezbývá nic než hloubkožer. Na to, že slova 10 vesel naznačovala příšeru mnohem větších rozměrů, není tak špatný. Je velký asi jako krytý vůz.
Nebyl to ten nejzajímavější protivník, kterému kdy Nila čelila, ale tady v Bilgewateru to bylo něco, o čem si lidé budou povídat. Budou si toto vítězství pamatovat a to bylo hlavní. Nila mu skáče na hřbet a její éterická čepel se myhotá v nočním vzduchu. Příšero z hlubin, kéž najdeš radost, zpívá a přesekává příšeru čistě vedví. No a proč vlastně hledáš ty strážce? Ptá se Graves, kterému nezbývá nic jiného, než si odbít tuhle debatu, anebo se nechat rozsekat na malé kousky. Z větší části jsme se rozpadli a já všechny svoje věci prodal, takže ty kouzelný šutry a tak podobně ze mě nedostaneš. Viego z Kamavoru se jednoho dne osvobodí, odpovídá Nila, nyní s laskavým úsměvem, dokonce s přátelským. Magie, která ho poutá, je hélíská a časem slábne. Můj lid je v nepředstavitelném nebezpečí. Hele, už jednou jsme ho porazili, odpovídá Graves. Je silný, ale nejspíš to dokážeme znova. On není ta pravá hrozba, Malcolme Gravesi, říká Nila. Jeho zničení do světa vepsalo novou magii. Takovou, ze které démoni šílí dost na to, aby se probudili jejich prapůvodní předkové. 10 pánů, dávno zapomenutých, pokračuje a poklepává si na kouli u boku, kterým nikdy nesmíme dovolit, aby se probudili. Tak démoni, jo? Říká Graves. Ty ale nejseš démon, nebo jo? Ne, směje se Nila. Ne tak docela. Ta asketka provede další gesto rukou a to si neslyšně odříká. Zatímco mluví, Graves se dívá na její kouli s duhovou tekutinou, která ho podle všeho přitahuje. Koutky rtů se mu nevědomky skroutí v úsměv, zatímco se mu v uších rozezní pronikavý šepotající smích. Vypadá to, jako by se mu ty kovové ruce skoro nabízely. Nedívej se moc blízka, varuje Nila. A Graves se probere. Ta šelma má pořád hlad. Nila si tleskne rukama o boky. Ale už se připozdívá a já se obávám, že už pro mě nemá žádné další odpovědi. Vrátím se do svého pokoje. Řekne jakoby nic. Projde kolem zmateného Gravese, obejde poškozenou jídelnu a vyjde po schodech hospody. Pokud narazíš na nějaké pozoruhodné obludy, přijď za mnou, ať je můžu zabít. A jestli uvidíš ústřicového Billa, řekni mu, že se omlouvám za dnešní škody. Je dobré potkat dalšího hrdinu, Malcolme Gravesi. V patře se zavřou dveře a ta žena je pryč. Graves své zlomené párátko, které během celého toho pozdvižení rozkousal, cvrnkne na zem. Natáhne se pro náhradu, ale žádnou nenachází a tak místo toho tiše zírá ven na ulici, kde leží poházených 6 mrtvých těl a 2 poloviny obří mořské vši. Strážcové mi zničili život, řekne, aniž by přesně věděl komu. Ale ta ženská je dobrá. Děkujeme za zhlédnutí. Nezapomeňte na like a odběr. Opravdu to velmi pomáhá. A do komentářů nám napište, jakého šampiona chcete vidět v příštím videu. A největší poděkování patří našim Patreonům a členům, bez kterých by tento kanál nemohl existovat. Děkujeme.